Pokračuje hledání nejrychlejšího bruslaře Tipsport Extraligy. Tady jsou další borci. Jeden dokázal vyšlapat třetí zatáčku. Člověk si musí dát pozor, aby neskončil v manťáku. Druhý by to zvládl i v obyčejných botách. Mě můžete dát na boty nože a já s tím pojedu. Blížíme se do finále. Kdo se stal třetím nejrychlejším bruslařem ročníku 2018-2019? A kdo si to rozdá ve finálovém souboji? Všechno se dozvíte v novém dílu seriálu Extraligovánej. Celé video najdete na hokej.cz a hokejka.tv.cz.